Celý rok tím mým milovaným a drahocenným kolegou je Vašek Mašinda, který, když si otevřete poslední stránku, chcete stejný stránku toho bulletinu, tak si ho najdete na rozhlasu, takže to je všechno je doplatí, že ty standardy, na které jsme zvyklí, že dodržujeme, pokud ne, tak si to řekneme večer, ale zpátky, poslední musí triálu, takže my se protože existuje na jedný posvědčená zkušenost, pokud je éteru ticho, kde jsou to asi nejtěžší sekce a budeme vás upozorňovat na